Závodní cyklista Filip Břeha přijal pozvání do našeho pořadu Pokec pod košem. Vítej v Gymnast TV. Ahoj. Prosím tě, jak dlouho jezdíš na kole? A teďka nemluvím jenom o závodech, ale celkově prostě o cyklistice. Už od mala. Už asi když mi bylo 6-7 let, tak jsem vlastně začínal nějak s rodiči. A vlastně i na jesenském šneku v tomhle věku. Takže to byly takové začátky. A vlastně až do teď. Mm-hmm. A ze začátku jsi dělal silniční cyklistiku nebo horskou cyklistiku? Ne, ze začátku jenom taková ta klasika, kdy si myslím, že každý má to malý horský kolo a jezdí na něm na ty různé výlety s rodiči. Takže to byly takové začátky, jak silniční cyklistiku jsem se dostal vlastně až 4 roky zpátky. Když jsi jezdil toho jesenického šneka, jak vlastně vzpomínáš, a tak to byly nějaké tvoje první závody nebo jako nějaké tvoje začátky v závodění a už tam si sbíral nějaké úspěchy? Občas se mi podařilo být na těch stupních vítězů, ale bylo takové, že spíš jsem to bral jako zábavu a nejezdil jsem to pro ty výsledky úplně. No, kdy se stal takový ten zlom, že jsi řekl, že by se s tomu chtěl fakt věnovat víc a začal si fakt jako závodit na té, dá se říct, prostě vyšší úrovni, na ten vrcholový sport, jak se říká? Tak to bylo asi, když jsem přijel vlastně sem na gymnázium a vlastně dostal jsem se do té sportovní třídy. Byl tady vlastně, začínal tady Rostě Brokeš s týmem Force Team Jeseník a ten mi vlastně ukázal silniční cyklistiku a vlastně větší závody po republice. Do tady tohohle Force Teamu vlastně, co dělá gymnázium, nebo které vlastně působí tady na gymnáziu, se dostal teda tak 4 roky dozadu, jestli správně počítám. Vlastně když jsem nastoupil na gymnáziu. A začal jsi hnedka závodit? Jo, jak kdyby já jsem závodil předtím na horských kolech, asi 2 nebo 3 roky jsem zas přijel na toho jesenického šneka a začal jsem ho objíždět. Ale vlastně, jak jsem přišel na ten Gimpel, tak jsem začal se závody, jak kdyby, v silniční cyklistice. Závodíš do teďka, si myslím, nevím, jestli teda pod Force Teamem ještě? Od letoška už jezdím za Prostějov. Za mužský tým, protože jak kdyby Force Team Jeseník, tak je jenom tým pro mládež. Já jsem někdy potřeboval jít dál, protože tam jsou jiné závody, takže jsem přestoupil vlastně do Prostějova. Za ty 4 roky, co vlastně si závodil za Force Team v Jeseníku, tak jaké takové nějaké největší trofeje si za tu dobu nazbíral? Největší trofeje? Já asi neberu trofeje jako umístění, ale jako nominace na různé závody, jak kdyby například, že jsem se dostal do reprezentace a s tou jsem vlastně objezdil minulý rok vlastně skoro všechny závody, plus jsem se nominoval na mistrovství Evropy. Takže to bylo asi jako takové největší úspěchy. A úspěchy máš jenom z České republiky? Jednou minulý rok v Lucembursku, tam jsem byl vlastně na, když jsme byli z reprezentací, tak jsem tam byl, tuším, že šestý, takže to bylo takové jako v té mezinárodní konkurenci takový lepší výsledek, no. A jinak jsem tam většinou pomáhal, no. Že ta silniční cyklistika se liší v tom, že se jezdí týmově, vlastně dána taktika, a vždycky se jezdí na předem určeného lídra v tom týmu a ten zbytek mu vlastně pomáhá. No. Takže jezdil jsi teda i více v zahraničí? Nějaké státy, jenom po Evropě? Jo, po Evropě. Minulý rok jsem se dostal Itálie, Německo, vlastně to Lucembursko, pak Nizozemsko, takže po té Evropě jsem se podíval dost. Podle informací, co tak nějak mám, tak se směl dostat na cyklistiku až do Číny? Měli jsme nabídku vlastně letos, protože v Prostějově tak nás sponzoruje Pardus, což je fabrika
která vyrábí kola v Číně. A ta nás vlastně pozvala tam na závody do Číny. Ale skrz ten koronavirus, tak to vlastně museli zrušit. Předpokládám, že kilometry vlastně závodního cyklisty musí být za rok celkem vysoké. Jak to je tak nějak u tebe? Snažím se to pořád navyšovat. Takže kdyby každý rok o trošku víc, protože potřeba by ta výkonnost zrostla. A letos je to nějakých, tou dobu mám nějakých 24 tisíc na to. Mluvili jsme o Force Teamu, o reprezentaci, jaké jsou tvoje plány do budoucna s cyklistikou, když se teď fakt jenom zabíráme jako tou cyklistikou? Teďka jsem v Prostějově, tam jsem podepsal na 3 roky, takže vlastně letošek plus 2 další. A potom bych se rád posunul do nějakého vyššího týmu a pokračoval té cyklistice dál. A nějaké tvoje vize do budoucna i mimo sport? Prostě co chceš do budoucna, jako čím chceš žít? Vlastně studuju teďka v Olomouci na Univerzitě Palackého, takže bych rád v dalších letech dal dohromady to studium s tou cyklistikou a úspěšně vystudoval. Po škole se chceš věnovat profesionálně sportu? Pokud tam ta možnost bude, tak bych byl určitě rád, ale může se stát fakt cokoliv, takže uvidíme. Dnešním hostem byl cyklista Filip Řáb. Já děkuji, že jsi přišel. Taky děkuji.